bych vás pozvat k přečtení nového článku na webu www.životbezhranic.cz. Zachoval se k vám někdo špatně? Ublížil vám někdy někdo? Přejete si, aby konkrétní osoba ve vašem okolí změnila své chování? Myslíte si, že se vám toto přání splní? Co je možné změnit? Jestli se chcete dozvědět, co můžete ve svém životě změnit a jak se můžete osvobodit, klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte jej také sdílet se svými přáteli. Přeji hezký den.